Ahoj, tady Milan, já vás vítám u nového videa, u nového Spotřebováno, takže se těšte na další kosmetické recenze. Tentokrát je teda trošku to pozadí jiný, já jsem se přesunul do ložnice, protože jsem si říkal, že nechci vytahovat umělé světlo a chci, aby to světlo bylo takové přirozené, takže tady se mi zdá, že je docela dobrý světlo, takový akorát, že nic nebude přisvícený, takže jsem se rozhodl prostě natáčet tady takhle. Postele. A je to takový jako pohodlnější, no. Každopádně, mám tu takovouhle tašku, která je plná produktů spotřebovaných, takže jdeme rovnou na to, ať to nezdržuju. Jako první tu mám spotřebovaný tady ten čistící gel od značky Juice Beauty. Je to teda čistící gel, jak můžete vidět, který už jsem říkal, který má takhle pumpičku. A tahle ta značka mě velmi, velmi zaujala. Je to tedy projasňující čistící gel, protože obsahuje i takové jako kyselinky právě, obsahuje i to zelené jablko a hlavně on krásně voní jemně právě po tom jablku, což mě bylo teda velmi, velmi příjemný. Ten gel nevysušuje, podle mě bude vhodný téměř pro všechny typy pokožky. Samozřejmě, kdo má nějakou extrémně suchou pleť, tak tam asi bych zvolil trošku jiný typ čištění. Zvolil bych tam spíš něco na bázi třeba balzámu nebo nějakého mlíka, ať je to takové více hydratační, ale i myslím, že trošku třeba suší pleť může klidně tady ten gel používat a ono potom, když hnedka pleť samozřejmě stonizujete a dáte nějakou hydratační složku nebo hydratační přípravek, tak myslím si, že to je úplně OK. Já jsem ho neskoušel teda na nějaké třeba odličování, na to primárně úplně ty gely jako nepoužívám, ale třeba skvělý je, když používáte double cleansing, tak poprvé třeba se odlíčit právě nějakým balzámem nebo nějakým olejem odličovacím a potom ještě tu pleť vyčistit právě třeba nějakým gelem. Na to jsou ty gely jako super, ale já je samozřejmě používám samostatně ráno, večer, prostě na čištění pleti, je to taková rychlovka a tady s tím jsem byl teda velmi, velmi spokojený, líbí se mi i to balení. Je super, že i ta pumpička je taková jiná, že je taková delší právě, takže je to jako pohodlný na to dávkování. A tady od té značky určitě plánuju vyzkoušet trošku víc přípravků, protože má hodně přípravků, velmi zajímavý přípravky a těším se na takový kousek, který je z takové trošku jako dekorativní kosmetiky a to je jejich CC cream, který má pěknou texturu, vypadá velmi dobře, mají 3 odstíny a ten si chci prostě pořídit. No, takže si ho koupím, až tak něco jako spotřebuju, abych toho zase neměl otevřenýho hromady a těším se na něj. Dál tu mám spotřebovanou tady tu micelární vodu, která obsahuje tedy měsíček lékařský. Ta voda měla obrovský balení, půl litru snad, nebo 400, jo, 400 ml. Je to tedy od značky Liren a tahle ta konkrétně teda i certifikovaná ekocertem. Jak jste mohli vidět, když jsem vám to ukazoval blíž, tak ještě tam takhle trošku mám a plavou tam takhle ty okvětní lístky toho měsíčku. Měsíček lékařský je skvělý na sklidnění i pleti. Micelární vody, tyhle ty toho přírodního původu, které jsou certifikované, které jsou 100% přírodní, jsou trošku jiné než takové ty klasické z drogerie, jako třeba Garnier, nebo třeba z lékárny Bioderma a tak dále. Protože tyhle ty vlastně primárně nemusíte úplně jako oplachovat, jo. Oni jsou vyloženě opravdu hodně pečující. Mě tam ještě trošku zbylo, protože už se mi to asi trošku jako zkazilo, protože fakt mega dlouho jsem ji měl otevřenou. Já jsem ji nepoužíval právě tak často. Měl jsem ji tak jako zasunutou vzadu v poličce a když jsem se pak k ní dostal, že říkám je, tak vlastně já tu mám ještě tady tu vodu, tak ji začnu používat. Tak jsem si k ní čuchnul a nebylo to úplně OK, takže už jsem neriskoval to dávat vlastně na pleť. No a co se týká, oni tady samozřejmě píšou, že pro oční make-up jako čištění a pleťový make-up normálně klasicky na odličení. Já si myslím, že
ty micelární vody úplně to nezvládnou, stoprocentně. Že je opravdu lepší, když nejprve si fakt jako pleť důkladně vyčistíte, jak už jsem říkal, předtím nějakým tím olejem nebo balzámem, na ničím, co má v sobě oleje, protože ty oleje dokážou perfektně právě rozpustit všechny nečistoty a potom třeba můžete dočistit jako tou micelárkou, ale jako primárně čistit se jenom s tou micelárkou bych asi úplně tak nějak jako nedoporučil. Každopádně byla velmi příjemná. Najdete ji normálně klasicky v drogériích, třeba v DMku je taky. Já myslím si, že i dokonce ji mám právě, že jsem ji kupoval v DMku a ta cena je i velmi příznivá a rozhodně za mě teda určitě lepší varianta takovéhle micelární vody než prostě té klasiky. No, já nejsem úplně příznivce micelárních vod. Takhle, s těma micelárníma vodama není to tak, že bych to úplně extrémně odsuzoval. Ono spíš jde o to, že lidé si zvykli ty micelární vody používat prostě na opravdu denní bázi. A to si myslím, že není úplně dobře, protože ty micelární vody nebyly vytvořené primárně pro to denodenní odličování. Ale oni byly vytvořené hlavně proto, když vlastně jste třeba někde na cestách, nemáte úplně jednoduchý třeba přístup k nějaké čisté vodě, nebo prostě abyste si brali spoustu čistících odličovacích přípravků, tak můžete jako alternativu právě použít tu micelární vodu, která vám tady to nahradí. A lidi se na to tak zvykli, že to prostě používají na denodenní bázi a to úplně za mě tedy není dobře. Když použijete normálně klasickou micelární vodu jednou prostě za čas, tak si myslím, že se úplně nic drastického nestane a není to určitě tak, že jako kdyby ke mně někdo přišel a řekl, já používám prostě micelární vodu nebo občas, takže bych řekl, pane bože, to je hrozný, okamžitě to vyhoďte. Ne, já už jsem říkal, že sice ano, já používám přírodní, čistě přírodní kosmetiku, třeba co se týká péče o pleť, ale nejsem extrémista tady v tom směru a dokážu pochopit prostě spoustu lidí. Dříve jsem byl více, co se týká těch mých názorů, více takovej jako trošku extrémističtější, ale myslím si, že to úplně není dobře a že to chce opravdu najít takovej dobrý balanc a prostě to vnímat trošičku i jinak, i ty ingredience, i to složení vůbec celkově, protože ne i všechno, co je úplně čistě přírodní, je prostě jako super truper a může v tom být prostě i nějaká syntetika klidně, ale která je prostě třeba neškodná a která vlastně nezatěžuje ani třeba životní prostředí, pokud třeba zrovna dbáte i tady na ten aspekt, ale prostě tak, no. Prostě nejsem úplně extremistický tady v těch případech a přesouvám se k dalšímu přípravku, protože tady nechci to okecávat takhle příliš dlouho. No a když jsme u toho čištění pleti, tak tu mám tady tu super truper čistící vodu od značky Osté. Tady ta tedy není v té verzi natural, tedy s tou vlastně přirozenou vůní, ale je to extra kokos, takže hodně taková jako kokosová. Já upřednostňuji spíše právě tu natural, protože to tak hezky přirozeně voní, ale co se týká té funkčnosti samotné té vody, tak ta je prostě perfektní a velmi mile mě překvapila. Já už jsem vám to říkal minule, nevím ani jestli nebyla náhodou i v posledním nebo předposledním spotřebováno, taky, ale tohle mě opravdu velmi, velmi mile překvapilo. Určitě rozhodně doporučuju, protože tohle je prostě jako wow. To je opravdu jako překvapení snad minulého roku, nebo nevím, kdy vyšla, nebo už předminulý rok. A vůbec jsem od ní nečekal, že bude mít takový skvělý vlastnosti, jaký má a právě mě to strašně moc překvapilo. Myslel jsem si, že to bude obyčejná nějaká zase voda, ale není. Prostě když si s tím vyčistíte pleť a pak si ji jako opláchnete, tak ta pleť zůstává tak jako hebká, měkká, vůbec není vysušená a to normálně klasický čistící vody teda za mě vůbec nedělají. A tahle to dělá a je to prostě perfektní, takže tak, čistící voda od Osté. No a když už jsme u toho Osté, tak opět nesmí chybět ve spotřebovánu krém na ruce. Toto je přípravek, který pravidelně vidíte v každém spotřebovánu, protože my opravdu tu spotřebu máme docela velkou a tohle je prostě topka. No, já už se k tomu více vyjadřovat nebudu, protože to opakuju každý spotřebován, když ho ukazuju, prostě skvělý krém, nejlepší.
A když jsme u těch krémů na ruce, tak tu mám i další, také od české značky Keori Young. Tenhle ten krém je super v tom, že takhle v pumpičce, v airlessovém balení, to velmi kvituji. A navíc v tom setu vlastně od nich máte dvě varianty. Dvě balení, ale každý je s jinou vůní. Jeden je tedy s vůní, myslím, že zeleného čaje, a ten druhý je, myslím, že s pivoňkou, s vůní pivoňky. Voní naprosto krásně, ta textura je taky velmi příjemná, rozhodně jako za mě určitě osté prostě nepřekoná, to ne, ale není vůbec špatný. A myslím si, že velká vlastně výhoda i tady toho krému na ruce je i to, že by měl zabraňovat právě i pigmentovým skvrnám na rukou, což je velký benefit, protože to mnoho krémů zase na ruce jako nemá, aby to složení bylo udělané i aby předcházelo právě té hyperpigmentaci na těch rukách a hodně tím lidi trpí. Takže za mě tohle je taky super počin a je skvělý, že i mysleli vlastně v té formulaci tady na to. A jinak to obsahuje i třeba CBD. A u Keori Young ještě zůstanu, protože tu mám spotřebované jejich pleťové sérum tady to, které opět nádherné balení, také zase airless v pumpičce, takže maximální čerstvost, uchovává to ty ingredience maximálně čerstvé dlouhou dobu. A tady to sérum je tedy peptidové a nejlépe se doporučuje používat tady to sérum spíše na noc a na to právě i ten jejich noční krém, protože to je taková ideální kombinace peptidová pro tu pleť a peptidy jsou skvělá služka, teďkon hojně využívaná docela v kosmetice a ty peptidy jsou zejména dobré pro už takovou trošičku stárnoucí zralější pleť, protože oni perfektně umějí tu pleť omlazovat. A teďkon tady koukám na balkon, ještě že mám zavřeno, protože tady lítá vosa, možná, že to je i sršeň docela veliká. No nic, jdeme zpátky k tomu přípravku a k těm peptidům a ty jsou právě perfektní pro nějakou už třeba právě stárnoucí pleť, protože opravdu skvěle dokáží omlazovat pleť. Oni vlastně nahrazují vlastně takový jakoby botox, jo, ale není to úplně tak, že budete mít opravdu jakoby botoxovanou pleť, to zase úplně ne, ale každopádně je to perfektní ingredience v takové té anti-agingové péči o pleť. A co se týká samotného tady toho séra, tak to byl takovej fluid, který byl jako napůl krémovej, taková zvláštní konzistence. Já už tam asi nic nevymáčknu, protože jo, hlejte, ještě malinko jo. Jo, a nevím, jestli to teda úplně uvidíte, ale byl to takovejhle fluid, který měl trošičku takovou žlutou barvu, a velmi lehonkej, krásně se zapracovával do té pleti. A hlavně ta pleť potom nebyla jako mastná, i když ze začátku se to zdá, ta konzistence, že to bude takový jako hodně vyživující, tak vůbec velmi rychle se to vstřebalo a perfektně se na to potom aplikoval právě ten jejich noční krém. Takže za mě Keori Young určitě rozhodně můžu doporučit. Ta značka má krásný složení, krásný obaly a podle mě skvěle i funguje. Dále tu mám spotřebovaný šampon na vlasy, tady ten od Alverde z jejich řady Active Nature. Je to teda přímo pánský šampon na vlasy, je to relativně pár měsíců novinka, obsahuje chmel a obsahuje pivo ve svém složení a musím říct, že jsem byl velmi s ním spokojený. Ještě i obsahuje vilín virginský nebo mořskou sůl a fakt super. Skvělej, prostě levnej šampon na vlasy, pokud skáníte a hlavně vůbec se mi ty vlasy po něm nemastily, nedráždilo mi to pokožku nic, takže za mě super a klidně si ho příště koupím úplně bez problémů znovu. Vracím se k čištění a odličování pleti a to tu mám spotřebovaný tady ten olejček od značky Canor. Což je taky česká značka, která právě hojně využívá sílu CBD. CBD je taková látka, které se docela lidé hodně bojí, ale je to škoda, protože má skvělý potenciál a je naprosto perfektní a má velmi blahodárný vliv jak vnitřně, tak ale i na pleť, na vlasy, prostě takové multifunkční využití téhleté látky. No a tady ten čistící olej, který teda byl s konopím samozřejmě,
samozřejmě s konopným i olejem z CBD a okurkou, tak byl perfektní. Nebyl vůbec mastný, byl velmi příjemný na té pleti. Já si trošku takhle sesednu, protože si sedím na noze a už mi trošku brní. Byl opravdu skvělej, nebyl mastný, skvěle rozpustil make-up, skvěle odličoval a tu pleť potom zanechával opravdu takovou hedvábně jemnou a navíc nádherně jemně voní právě po té okurce, takže je to i super taková letní i záležitost, bych mohl říct. I když ty oleje, vím, že se v létě úplně moc nevyužívají, protože to na lidi působí hodně jako těžce a mastně a že to tu pleť jako velmi zatěžuje, tak určitě tomu tak není, akorát nesmíte používat zase velké množství. Tenhle ten odličovací olej úplně super, takhle v pumpičce, 50 ml, stačilo ho trošičku a naprostá spokojenost za mě určitě. Další čistící ještě a odličovací přípravek, tak tu mám tady ten dvoufázák, který je od značky zase české Alma. Jmenuje se teda velinové pohlazení, jak už jsem říkal, je to teda dvoufázový přípravek, takže před aplikací je nutné ho protřepat. Má teda, nebo měl takhle spray a já jsem to vždycky nastříkal buď na tamponek a normálně vlastně tamponkem. Jsem třeba odličoval tu pleť po nějakém líčení, anebo to můžete nastříkat přímo na pleť a potom masáží, a nebo ještě třetí způsob, že si nastříkáte normálně do rukou, promnete a pak teprve vlastně masáží odličujete tu pleť. Takže ty způsoby záleží na vás, jak vám to bude nejvíce vyhovovat. A byl to fajn přípravek, ten vilínový, konkrétně tedy vhodnější spíše pro nějakou mastnější, třeba aknóznější pleť. Nepálilo to, neštípalo to v očích a hezky to dělalo tu svoji práci, kterou by to prostě mělo dělat, takže za mě také fajn přípravek a nemám proti němu nic vlastně negativního, co bych mu měl jako vytknout. A pokračujeme ještě další českou značkou, a to tentokrát Beviro. A to tu mám tady ten oční přípravek. Jmenuje se tedy Forever Young Eye Serum. Je to teda sérum na okolí očí. Má takhle balení s kovovou kuličkou a je to takové lehké gelové složení nebo textura a vy vlastně jenom takhle krásně tou chladivou kuličkou si přejedete takhle to oční okolí. Ono jak to chladí, tak ještě to je dobrý právě na nějaký třeba opuchy. Jemně vklepete a super, není to vůbec mastný, je to lehoučký a velmi teda na té pleti příjemný. Tohle to hlavně používal teda Jarda a byl s tím náramně spokojený. Já jsem to taky samozřejmě používal, ne úplně tak pravidelně a tak často jako třeba Jarda, ale super, nemám taky k tomu co vytknout a právě bylo to skvělé, že to je takový jako hydratační a rychle se střebávající a pro ty chlapy to je docela důležitý, protože oni nemají rádi, aby si dávali nějaký mastný krém kolem očí třeba nebo ani na pleť a vyžadují spíš takový lehký, rychle střebatelné textury, což tady to 100% splňuje a vlastně jejich i pleťovej elixír, který je s kyselinou hyaluronovou, tak ten je taky úplně lehoučkej, dělá krásně hladkou takovou pleť, je to moc příjemný a tohle prostě taky, takže za mě tohle určitě super jako tip pro vaše třeba partnery nebo i pro vás chlapi, jestli na mě nějaký koukáte, ale může to být i pro dámy. Já v tom zase nevidím jako rozdíl v tom složení, prostě není rozdíl úplně, jestli je to pánský, dámský. Takže pokud to zaujalo i vás dámy, tak tohle klidně můžete bez problému používat. No a posledním produktem, tak to je parfém nebo vůně a to tu mám tady tu krásku spotřebovanou od značky Maison François Kurkdjian. Tohle je tedy vůně, která je z letní kolekce Aqua Vitae Cologne Forte a tohle byla nádherná vůně, unisexová záležitost. Jak léto, tohle to opravdu voní jak léto, je to citrusový, ale ne takový to jednoduše citrusový. Cítíte v tom prostě závan jako kytek, je to takový trošičku mírně právě květinový, i jako malinka to nasládlý, ale velmi zajímavá vůně,
krásně složená prostě a opravdu unisexová záležitost a pro mě je to úplně léto. Tohleto, ono i ten obal napovídá, ta barva, že to bude prostě takováhle krásná letní vůně, takže tohle, kráska. A tu jsem měl z Elnina, takže i na Elnino najdete takhle značku Maison François Kodjian. A málem bych zapomněl, ještě tu mám úplně poslední přípravek a to je jenom takovejhle vzoreček a to je právě od té značky Juice Beauty. Tady to je v kolaboraci s Kate Hudson a je to jejich vlastně revitalizační rozjasňující maska pudrová. Je to s růží, ale je tam i kyselina hyaluronová a je taková opravdu růžová. Byl to takový malý kalíšek, bylo to opravdu na jedno použití. A vy to smícháte normálně, je to takový velmi, velmi jemný prášek, obsahuje i kaolín, bílej jíl jemnej, který je vhodný i třeba pro nějakou citlivější pleť. Nanesete, normálně rozmícháte, nanesete na pleť, necháte působit prostě 10 minutek a potom opláchnete. A maska byla velmi příjemná, jemně vyčistila pleť, pleť byla taková hladká potom a jo, příjemný. Mě to právě i zaujalo, že jako v té sypké formě, že to obsahuje tu kyselinu hyaluronovou, ale zase jako takhle, nevím úplně, jestli bych chtěl jako plné balení velké, protože zase to nebylo nějaký jako, abych si řekl úplně wow, ale zase nemůžu říct, že by to nebyla dobrá maska, rozhodně byla příjemná, ten efekt potom byl fajn, protože ta pleť byla opravdu taková hezky jemně vyčištěná, ale to prostě nemůžu po jednom použití asi úplně posoudit, zase zrecenzovat. Ale není to něco prostě, co já bych jako potřeboval úplně jako mít nutně v plném balení, no. Ale byla zajímavá a i měla růžovou barvu, takovou světlé růžovou. Tak jo, to by bylo z dnešního videa, z dnešního spotřebováno všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Napište mi opět do komentářů klidně, jestli nějaký přípravky znáte a jestli používáte, jestli jste s nimi spokojený, nebo se kterými třeba máte zkušenost, co na ně říkáte vy. Pokud třeba náhodou jste narazili na můj kanál nově, nejste mým stálým sledovatelem nebo sledovatelkou, tak určitě budu rád, když mi zanecháte odběr, dejte taky like videu, nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Taky budu rád, když mě samozřejmě budete sledovat na sociálních sítích, hlavně teda na Instagramu, kde se všechny takový vesměs ty kosmetické novinky spíš dozvíte dřív než tady na YouTube. No a to je pro dnešek úplně všechno pro dnešní video. Mějte se krásně. A já se na vás těším zase opět příští neděli v 9:30 dopoledne. Tak jo, mějte se fajn a čau.